přelečení včel spočívá v tom, že těmi otvory to takovýmhle způsobem dám z vrchu na rámky. Jo? Pokud dávám krmnej nástavek, jakože já ho mám, ten nízký, tak ho sem dám, teď o nic nejde, teď včely nepodchladím, i když tam nebudu dávat přikrm, tak to dám takhle a na to dám krmnej nástavek. Pokud nemám krmnej nástavek nebo nechci dát, tak na to dám normálně už trubkovou folii a víko a tím to hasne. Kyselina padá dolů, čili teď přes ty včely padá kyselina mravenčí dolů. Co se týká toho, té intenzity a toho otevření toho sáčku, jak říkám, je to podle teploty, je to podle mnoha okolností, přesvědčení a podobně, jak chcete léčit. Ve skutečnosti čím vysoko to řece, tím větší dávka jde do těch včel, tady u tohle přípravku, a čím větší teplota je v okolí, tím víc dostanou taky tu dávku, protože to samozřejmě umocňuje. Ale zase se to pak zkrátí do období, kdy to nějakým způsobem funguje. Čili přelečení v Brně kyselinomravenčí u mě započalo. První včelky. Tak a u dalších včeliček postupně vybalím takhle z obalu ty desky. Ono to je vždycky ve dvojím, ono je to nejdřív celkově dvě a pak ještě každá zvlášť, tak vybalíme. Jsou dvě zabaleny pěkně u sebe a pak je musíme chytit každá ještě v dalším obalu. Dokud to prostě se nevybalí a nenajde se ten sáček s těma otvorama, tak je to ještě zabaleno. No a pak každý podle toho, jak zváží. Zcela jednoduše nahoru, nad mateří mřížku, to takhle dám. A nemusí to být ani nad mateří mřížkou, může to samozřejmě být přímo na loučkách, to taky není problém. Tak, včeličkám dám takhle nahoru a opět. Nemusí tam být samozřejmě, jak jsem řekl, vůbec ta mateří mřížka, může to být přímo na loučkách. A opět na to buď dám krmný nástavek, anebo rovnou víko, přiklepnu a rovnou víko. Důležité je, aby ta kyselina byla vždycky od vrchu, aby padala dolů. To je důležité. Tak, tady je plemenáč, který je už na dvou nástavcích. A ten samozřejmě přeléčím taky a to tím způsobem, že tady dám jeden, jo? Jednu tuhle tu desku. Nebudu dávat dvě, ale dám jednu. Tak, aby se koupali v té kyselině až dolů. Je tam už rozkladená matka, čili je to v podstatě včelstvíčko malý, takže potřeba ho přeléčit. Je tam otevřený, uzavřený plot a tohle je můj způsob. Takže i tady v plemenáčích dostanou desku na přeléčení. Další, co udělám při takovém léčení, je, že všechny očka, respektive u spodního nástavku už je to jedno, ale u těch horních dvou nástavků uzavřu úplně, nebude tam ani větrání, tak aby to museli větrat dolů přes varo a síto. To mám i tedy u těch plemenáčů, takže teď to valí ven, ta kyselina přes to síto dole pryč. Musí to valit přes sebe, přes plot, přes všecko, to takhle odvětrávají dolů ven. Dneska to budou mít dobrý, dneska to nebude tak zlý, dneska budou z toho nervózní. Zítra má přijít větší teplota, což se umocní ta látka a v podstatě do dvou, do třech dnů to je téměř odvětraný, on dopak jak kdyby zhnědne ta deska a ta kyselina z toho téměř vyprchá. Za týden tam není téměř nic a včely jsou krásně přeléčeny. Když dávám já léčení tou kyselinou a dávám to intenzivněji, tak to tam nechám třeba jenom dva dny opravdu ve velkých dávkách a tím je v tom, jak kdyby vykoupu a oddělám to. Takže každý, jak říkám, podle svého. Moje včelstva, včetně oddělku v Brně, přeléčena